Bude něco? Vždycky v pátek večer leze v pyžamu do postele a takhle se zeptá. Bude něco? Co má jako říznout? Jak by to bylo správně? A nemá říkat nic, ne. Ale on se i jinak potí. Nikdy se takhle nepotil. No tak. Bude něco? Slibuju, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu dobré i zlé až do smrti. Vkládáme do tebe velký naděje. Celá rodina. Na důvěru. Ale do bordelu chodit můžu, ne? Jo, ale se mnou. Tak, zdraví. Ale on je tady. Kdo? No, takový ten kluk, jak nás fotil před kostelem. Cože? Bývalej ctitel. Jenomže ne je tvůj. Vražedná hra. Penalta! Penalta je to... Au! To pít! Já nejsem první, ale budu poslední. Cukněte se dohromady! Teď na mě. Na mě! Co mi chceš? Na to se tě kurva ptám ty! Kde je Dominik? Dobrý. Zatím dobrý. Jsi se porval? Ne. Já jsem plnil tvé přání. Jak je možný, že se člověk v tom druhém takhle strašlivě zmehl? No, kravy nevěl, ale z toho se vyspíš. Ale z toho se nevyspíš, právě!